No, civil kuráž. Já si myslím, že ta se nedá nějakým způsobem asi moc naučit, ale myslím, že to tak trošku od Boha. Prostě, že někdo toho má víc, někdo toho má míň, někdo má talent kreslit, někdo má talent sportovat a někomu je třeba dána i tato vlastnost. Já tomu říkám prostě od Boha. Když vemu jako konkrétní příklad, takový, kde jsem se třeba s tou civil kuráží prvně nějak tak setkala, tak v 8. třídě, tak k nám chodili z 9. třídy takový dva kluci. Když já jsem byla v 8. třídě a z té 9. třídy tam chodili takový dva kluci a vybíjeli se na mém spolužákovi, dokazovali si sílu a měl odstávající uši, tak nějak trošku vypadal skoro, jako kdyby utekl z koncentráku, no, jsou takový velký šnutych, věčně brečel. No a on byl prostě v centru jejich pozornosti a oni mu vždycky prostě takovým způsobem mlátili do uší, jo. Ale hrozně, jo. Prostě úplně rudý, napuchlý uši. A bylo, prostě dívat se na to bylo hrozivý. Teďka všichni kluci u nás ve třídě se jich báli. Nikdo nedělal nic. Každý je si jakoby něco čet, jako že tam není, nebo odešel, jo. Prostě báli se jich. A teďka já se teda přiznám, já jsem se taky bál, ale to bylo prostě tak hnusný se na tohle to dívat, se říkal nic, musím prostě něco udělat. No a tak jsem jen třeba jako okřikla nejdřív, jsem říkala, hoši, jako, tak jako je to ve filmu, říkala, hoši, nechte toho, nebo budete mít problém, jako. Jo, no, protože jsem byla holka, že jo, tak oni byli na ten problém zvědaví samozřejmě, ale už jsem to řekla. Takže jako holčičko, co se tady pleteš, jako tady do mužů a takhle, a tak nám řekl nějaký problém. No tak jsem si říkal, no tak už ho přestali mlátit v ten moment, pozornosti se obrátili na mě, tak jsem si říkal, no co teďka dělat, jsou dva, tak jsem se spíš vybral toho silnějšího a stala jsem a prostě tak jsem si říkal, no tak nejlepší je prostě začít. No, tak jsem šla k tomu většímu a vypálila jsem mu prostě strašivou pěstí. On to nečekal, jo. Jsem šla, vypálila jsem mu hroznou pěstí. Teď ten slabší odskočil, tomuhle z tomu začala téct krev, jo, druhou chytil od tabuly. A teď celá třída začala řvát a věrová do toho. No, pak se spustila docela normální rvačka, jo. Tím, že je, čili kdyby možná kluci zasáhli, chytli ty kluky, vyrazili, tak byl klid, ale oni začali prostě fandit. No a takže se to zvrhlo potom jako v delší rvačku. No pak tam lítla učitelka, dostala jsem poznámku. Nicméně ty kluci už tam v životě nepáchli. Prostě přece jenom, i když jsem teda potom taky dostala tu pěstí, tak to všechno prostě zastavilo. Oni měli takový respekt, že už tam opravdu nikdy nepřišli. No a potom po čase, když jsem byla vdaná, tak maminka mě potom schovávala vždycky telecí, nebo to je jenom taková Maminka pro pointa, ta chlapce. maminka toho chlapce. No a s klukem jsme se skamarádili a potom jsem ho tak nějak učila, že se musí bránit a že prostě kluk tak musí nějaký rány rozdávat, takže pak nějak na mě vzpomínal, že jsem ho naučila i do toho života něco. No. To byla dohra jako po x letech, jo, kdy prostě už jsem byla vdaná, bylo to po 7, po 8 letech. A prostě jsme se v jedné masně jsme se sešli a ona tam ta maminka prodávala, jako jo, tak prostě mi schovávala vždycky jako maso. To je tak jako s odstupem, že opravdu pro toho kluka to bylo tak strašně významný, tenhle ten zásah, že i po tolika letech tak na mě myslela jako vždycky nějakou tu výslužku. No. Můj táta byl hrdý. On chtěl spíš syna, že jo, takže on tyhle věci by mě podporoval, že se zareagovala správně. No všem máma, tak ta řekla, podívej se, co máš. Máš monokla, tekla tě krev. Monokl budeš mít týden pod okem. Jo. Nehraj si na nějaký hrdiny. Týden nejde, aby si utekla někde po střeše nebo takhle, takže maminka to teda vnímala jako velice negativně, no ale táto to přikryl, no, takže snad ani žádný trest nebyl, protože táto byl na mý straně, takže vlastně i ty rodiče v tomhle případě byli takový rozpolcený potom v tom hodnocení toho, co bylo, ale i pro můj život jako do budoucna, jo, to prostě takový to byl příklad, že když se člověk prostě zmáčkne se,
nebojí se a zasáhne, takže že prostě je to pro tu dobrou věc. A i když jsem měla ten týden, ten monokl, tak dodnes vlastně z toho mám velice dobrý pocit. Tadyhle, co se týká té odměny toho nadačního fondu proti korupci, tak jako akcionář jsem původně nechtěla některak bojovat, nebo nepocitovala jsem, že musím mít odvahu. Prostě jsem jednoduše chtěla říct manažerům ČEZu, že důl, který koupili od státu, takže v něm míň uhlí a že by vlastně ty svý záměry měli přehodnotit. Vzhledem k tomu, že je tam míň uhlí, že jsem to řekla jednou, dvakrát. A pak mě bylo jako divný, že na to nechtějí moc reagovat, že tak jako strkají hlavu do písku. No a potom jsem se dozvěděla, že plánovali stavět 3 bloky v elektrárně Prunéřov 2, nebo abych pravdu řekla, obnova 3 bloků v elektrárně Prunéřov 2 se za 25 miliard. No a tak to jsem si říkala, tak to ještě horší, než jsem si myslela. No a spousta přátel mi říkali, prostě buď ticho, jako jo, to je kšet za 25 miliard a teď tě můžou prostě oddělat, zničit, jo, za tohle. A to jsem říkala, no ne, ale jako přece, když budu mlčet, tak oni postaví elektrárnu za 25 miliard, pak to stejně praskne, že to uhlí není. No a pak se bude muset od někud dovážet. No a obrovským způsobem to zvedne náklady a tím se zvýší cena elektrické energie a vlastně zvýší se pro všechny občany této země, ale i pro podnikatele. A energie je vstupem do veškerého podnikání, takže vlastně podnikatelé v České republice by méně konkurenceschopní. Takže primárně by byla ztráta kolem těch 25 miliard, ale sekundárně ty dopady by byly ještě horší. Takže jako jsem si říkala, já nevím, jaký strach, prostě jim to řeknu, jak to je a hotovo, nebudu se nějak děsit toho, či mě každý říká, že druhý den už seš mrtvá, jako. Jo, takže já nevím, no, já jsem tak nějak strach, nemám strach prostě, je to tak a v podstatě oni, už bych řekla, že z toho času se mě boží. No, já vždycky pravidelně teďka každý rok, vždycky už řeknu na valný hromadě, jako již tradičně, minule to bylo, a z popáté upozorňuji, že na dole nástup Tušimice chybí uhlí, vždycky to stručně vysvětlím. No a posledním argumentem bylo, že no, paní Šková, víte, vy nemáte kulaté razítko. No ale na to, že přece umím číst, psát a počítat, nepotřebuju kulatý razítko, takže já už vlastně vidím, že oni majstrák, dokonce mám informace, že už i si uvědomují, že tam toho uhlí míň, ale teď si uvědomují taky to, že jestli se tím začnou politici vážně zabývat, což už by měli, takže asi taky pár lidí půjde do kriminálu. No, takže blíží se další valná hromada a já samozřejmě vystoupím a už mě nikdo nezastaví. Čímž ale se na druhou stranu chci říct, že já nejsem proti zdrojům elektrické energie, jo, nejsem, ale prostě jestliže pro ně chybí uhlí, tak je nesmysl něco takového stavit. Asi nejtěžší to bylo tak nějak v roce 2009, kdy teda na mě byly vyvíjeny tlaky, dokonce i jeden lobista tak dvakrát to teda na mě zkoušel, no a například my jsme byli velice dobří přátelé s panem bývalým generálním ředitelem těch severočeských dolů, ale pak jsem viděla, že i on má strach, což mi ten lobista řekl úplně na rovinu, že prostě generální má strašlivý strach. A takže jsem si říkala, no tak to je opravdu hrůza, jo. Když má generální ředitel strach, jako, a teď se za mnou posílají nějaký lidi, kteří se mě snaží umluvit, že jo, no tak nebylo mi jako dvakrát, jako nebylo mi příjemně, protože člověk si to všechno, tu tíhu toho všechno uvědomil a prostě jsem si říkal, ne, jdu do toho a prostě už to nebudu řešit. No tak nějak na to byl člověk sám, protože ona je to celkem po odborné stránce taková věc, to každému vysvětlovat, ono je docela unavující, jo, všechno vysvětlovat. Takže teď už je to jednodušší, prostě to mám na webových stránkách odborně vysvětlený a už se ke mně přidávají i politici, ten nadační fond proti korupci, lidi z šachty, jako už mě fanděj. Dokonce jsem vystupovala v Hyde Parku, tam jsem proti zástupci severočeských dolů vyhrála, 88% lidí dávalo hlas mě. No, takže už tak nějak je to
už i ten problém je takový poměrně široce známý, takže si myslím, že snad už teď nám musíme přesvědčit ty politiky. Ty politiky už jsou asi čtyřikrát byly interpelovaný, tak pořád taky strkají hlavu do písku a v podstatě mi jeden senátor řekl, že to je strašný průšvih a teďka prostě každý má strach do toho šáhnout. Jako já bych chtěla být zase objektivní v tom, že možná, že ty manažeři jsou to tý první chvíli třeba asi opravdu ani nevěděli. Jo, že to opravdu nevěděli, no a prostě se naplánovali kšeft nějakej a teďka jsou s tím zaskočený. A teďka si vemte, že oni na té valné hromadě poprvé, po druhý mě nějakým způsobem odpálili. A teďka si začínají uvědomovat, že já jsem vytrvalá. Teď by i ty politici mi mohli říct, no jo, ale vy jste manažeři. A ta ženská vám to tady říkala každý rok. To nebyli jste schopný to zvážit, co bude dál. Čili jako bych řekla, že teď už i ty vrcholoví manažeři toho ČEZu jsou taky zralí na kriminál. Mm-hmm. Protože jako v momentě, kdy konečně například pan ministr Kalousek najde odvahu, protože stát má v ČEZu přes 70% akcií a to znamená, že tohleto spadá pod ministerstvo financí, tak správně ministr Kalousek by tohle měl zvážit, svolat mimořádnou valnou hromadu, ten management vyčistit a měla by zasáhnout vláda. Zvláštní, že pan Roman loni byl určen, že je předsedou dozorčí rady ČEZu, jo, což prostě to je v této zemi je teda možný všechno. Hmm. Takže když prostě vidíte tohle, tak jako si člověk říká a tuple mám, musím být vytrvalá, tohle prostě musím dotáhnout do konce. Mm-hmm. Jo, prostě ten ČEZ a ten problém je tak viditelný, že si myslím, že v tomhle případě, až uspěju, já tomu věřím, že uspěju, tak potom i spousta dalších jiných kauz, o kterých se třeba tolik neví, tak že to prostě ty lidi povolí a že se tady nějak nastolí aspoň částečný pořádek v této zemi. To teďka jako docela složitý, protože samozřejmě ty politici z těch stran, aspoň co jsem slyšela, i dokonce to sami přiznali, jak z ODS, tak od sociálních demokratů, jak z levice, tak z pravice, tak dostávali obrovský peníze od ČEZu na billboardy, jo, prostě na volby, takže teď se tomu nikdo nechce, se nikdo do toho nehrne, že jo, aby prostě ten politik, který by to spustil. Zatím v podstatě první, kdo se nějak odvážil, tak byla paní senátorka Dernerová, která napsala otevřený dopis panu ministrovi financí, ale on radši vůbec nereagoval. Jinak lidi mě píšou maily, jo, takový podpůrný, ale nějak, že by se někde srotili, nebo nevím, ještě jsem o tom nepřemýšlela, jak dál. Zatím to beru po té odborné stránce a že teda tisk o tom píše, celkem už bylo řečeno vše veřejně, jako i ve sdělovacích prostředcích opakovaně, takže už je jenom vidět, že ty politici se vyloženě bojí. No, myslela jsem si, no, že kdybych byla v politice, tak člověk přece jenom ty sdělovací prostředky by reagovaly výrazněji. Jakmile jste řadový občan, tak ono, nedělejme si iluze o sdělovacích prostředcích. Taky jo, za mnohými stojí politici nebo nějaký manažeři a obrovský peníze, takže ty redaktoři třeba z Hospodářských novin, jestli mi dřív šli na ruku a něco napsali, tak teď se bojej. Jako, jo. Takže jako samozřejmě, kdybych byla ten politik, tak zase oni jsou z obliga. Jo, ten novinář řekl, ne politička, ona to řekla, že jo, a je to tak. Takže jsem si právě myslela, že bych byla v té politice, že by to člověk mohl jako být efektivnější a už by se to určitě řešilo. Věřím tomu, že už by se to řešilo. Jsem teda kandidovala jako nezávislá, ale tu možnost mi dali, jenomže jako situace je taková, že v podstatě ty lidi vůbec k volbám moc nechodí, v podstatě volí ten elektorát těch jednotlivých stran. Já vím, když jsem objížděla města a vesnice, tak prostě ty lidi říkali, kašlem na ty strany, prostě já volit nepůjdu, takže přes 60% lidí řeklo, že volit prostě nepůjde. A v podstatě šli volit jenom ty lidi z těch stran, kterým fandí, jo. Takže nakonec tam, kde já jsem kandidovala, tak to vlastně vyhrál naprosto nevýrazný člověk, jenom protože ze sociální demokracie, ale ty kvality toho člověka vůbec nikoho nezajímala, ale vůbec není o něm slyšet.
No, já, až jsem tím tak nad tím přemýšlím, tak já si myslím, že asi nás moc nebude, odhaduju to tak na těch 5%. No, co se týká Evropské unie, tak já si myslím, že ty lidi jsou všude všichni stejní, že to bude tak nějak podobný. Akorát může to procento se zvýšit třeba v momentě, když, já nevím, když ve válce, jo, když prostě byla obsazená Praha, nebo pro se křičeli braňte Prahu, nebo to, tak prostě jednak davová psychóza, prostě je to tak nějak něco mimořádného a teď ty lidi vidí, jo, ale běží tamhle 200 lidí, no tak to já se v tom davu vytratím, tak běžím taky, protože si to myslím, jo, že takže v podstatě je to trošku něco, je to trochu něco jiného, jo, prostě je to obrovský dáv, je to jiný, než když prostě člověk úplně naprosto sám, někdy i skoro proti proudu promluví, tak to prostě, takže si myslím těch 5%. Jak už jsem říkal úplně v úvodu, si myslím, že tomu se až tak naučit nedá, jediný jako jenomže odvaha, to spíš nějaký ty vojáci, co jsou třeba žoldáci nebo takhle, Bundeswehru nebo nějakých z těch jednotkách, tak prostě ten výcvik je takový, že jim vlastně jakoby vymíjí mozek. Jo, že prostě tím dlouhodobým výcvikem tak získají takový fanatismus, jo, že prostě do toho jdou, ale je to jejich práce, jo, zabíjet, nebo ono, odvaha někoho zabít, jako oni potom na to pohlíží jinak. Jo, čili ten úhel pohledu je úplně něco jiného, takže nevím, no, odvaha. No. Tak oni by to asi vnímali tak, že tamhle Pepík, ten umí dát tamhle tomu facku, takže by asi tam našli nějakého jednoho jedince, že si odváží něco říct nebo řekne něco učitelce. Většinou v té třídě, když se tak nějak teď snažím se nad tím zamyslet, tak možná i sám jste zažil, že když třeba byla učitelka nespravedlivá, tak maximálně se tam našel jeden, který prostě řekl, paní učitelko, vy jste nespravedlivá, pak to teda odskákal nějakou poznámkou nebo něčím. A to si myslím, že to je o té civil kuráži. Jako jo. A někdy se stane, že v té třídě mlčí všichni. A kdyby se přece jenom stalo, že ministerstvo školství rozhodne, že se ten předmět bude učit i na školách, o čem si myslíte, že by to mělo být, nebo co byste navrhoval, aby se tam učilo? No, to jsem sem, dřív byla občanská nauka, nevím, jak je to teďka, ale nicméně asi ty dobrý příklady, zase v tomhle máte pravdu, že by se asi naučit dalo. Jo, nějaký ty pozitivní příklady, tou výchovou od malinka, protože tady je prostě v téhle zemi je to takový nejlepší, buď ticho, jdi s proudem a přežiješ. Jako, jo, takhle prostě to je. A i po tom převratu bych řekla, ty lidi jsou ještě skeptičtější. Jo, že si řeknou, no, tak někteří i zaplatili životem, nebo teď tady ještě nedávno tam byl nějaký příklad, pán se zastal nějaký paní, jo, kdy prostě policista napadl brutálním způsobem, nespravedlivě, nějaký pojím, on jí bránil a prostě nakonec to schytal sám, ale jenom, že to se snad někdo natočil a pak se o to vzalo víc lidí, tak nějak teda se mu nakonec snad nic nestalo, ale pro ty lidi je to prostě negativní příklad, jo, že řeknou, že tady dostávají šanci, ty zákony jsou stavěný, takže šanci dostávají podvodníci a ne poctiví lidi, jo, že prostě musím zatracenou kuráž na to, aby prostě řekl, a tohle je špatně. Ale zase pravdou je, že kdyby se to v té škole učilo jako i sport, úcta, jo, než někde furt se hrabat v počítači, jo, tak a jo, asi je to pravda, asi by se to dalo nějak naučit částečně. Trošku, asi by se ta bilance zlepšila. Já si myslím, že hodně dělá i třeba kultura, jo, tady amerikanizace kultury u nás. Já si pamatuju, byť to byl totáč, tak prostě byly filmy pro děti, jo, vždycky tam byly pozitivní nějaký příklady, jo, že se někdo o něco vzal, sportovní příklady, lidi měli vzory, my jsme si hráli na Indiány, na Vinnetu a jo, prostě měli jsme příklady nějaký, ale dneska kde vidíte jaký příklad? Maximálně nějaký sportovec, že něco někde uhraje
ale takový jako morální, morální příklad, jako reálný, jako to, že prostě někdo, že skáče někdo po střechách nebo prostě z zahraničních filmů, to je taková fikce, ale jako konkrétní o takových těch lidských příbězích, to bych řekla, že postrádám. Mm-hmm. A to, že není, tak to si myslím, že to společnost taky ovlivňuje. Myslím si, že by ty tvůrci těch filmů se na tohle měli zaměřit. Jsem byla nejmenší ze třídy a byla poměrně taková slaboučka, poměrně nemocná. A dokonce jsem v první, v druhé, třetí třídě byla takový otloukánek. A pak až jednou dětský lékař tak mi říkal, ty buď začni sportovat a něco za sebe dělej, nebo prostě nepřežiješ. Jako. Mm-hmm. A já jsem potom četla, teď nevím, jestli to bylo od pana Foglara nebo od někoho, byla to knížka Boj o první místo. A bylo to prostě o takovým chlapci, který taky nebyl ve škole nic moc, byl poměrně slabý, ale každý den chodil a běhal s jižním rychlíkem. Mm-hmm. A každý den vždycky běžel, vydržel s tou parní mašinou běžet o kousek dál, jo, vedlení. Mm-hmm. Vždycky si dal kolík a druhý den zase a takhle každý den se přidával a potom prostě byl dobrý běžec, jo, fyzicky zdatný. Ve třídě se začali vážit, začal se líp učit. Čili tenkrát si pamatuju, to už byl pro mě takový obrovský příklad. Mm-hmm. A právě proto, že jsem byla takový malinký otloukánek pořád, tak jsem si říkala nic. Já si to prostě musím dát nějak na ten sport a musím se tím nějak začínat jako prosazovat. No vlastně ten sport mě doslova vytáhl. Jako, mm-hmm. Já jsem se sice učila dobře, ale byla jsem pořád taková slabá. No a potom jsem dělala atletiku, basket a všechno. A pak se mi dařilo a já nevím, od malinka jsem měla potom nakonec nějaký medaile a pak už se mě všichni vážili a pak už to šlo sami rodiče nebo někdo vůbec v rodině, nějaký předkové, nikdo nesportoval. Mm-hmm. Jo, prostě to až, navíc ještě já jsem jeden čas byla v dětském Blbombě, jako jo, kdy mm-hmm. prostě se člověk musel bojovat o místo na slunci, jak mm-hmm. se říká. Takže jsem měla i tuhle špatnou zkušenost, tak prostě vloženě jsem ten sport brala jako, že se prostě musím nějak prosadit fyzicky, jo, že na to musím, mm-hmm. že na to prostě musím na ten život mít. No a navíc jako v tom sportoček potom poznává i spoustu kvalitních lidí, přátel, jako když je to soupeř, tak je to můj kamarád, jo, nebo jako takhle. Mm-hmm. A pak už se prostě v tom sportu jako člověk veze a už z toho neumím jako nějak přestat nebo vystoupit, protože prostě se znám ze spoustou perfektních lidí a jo, jste prostě úplně v jiné společnosti a dá se říct, že jako díky tomu sportu jsem takový jako asi na ženu trošku větší prestižák, takže já i třeba, když to teďka vrátím do té pozice s tím ČEZem, tak já to beru prostě jako etapový závod, prostě to chci vyhrát a když člověk vidí, jak oni jednají arrogantně a nafoukaně, no, tak tím spíš si řeknu, tak prostě tak dostanete hoši, co zasloužíte. No. A vloženě v tom sportovním duchu takhle přemýšlím. No, mám to takhle nastavené. Líbila já, když jsem byla malá holka, tak se prostě, protože táta chtěl syna, tak mě tak jako trochu vychovával. Prostě já neměla nějak panenky, mě koupil Merkura, mě koupil pásáka, jo, chodili jsme kupat s míčem. Dokonce já jsem měla asi 4 2 schování, jenom proto, že jsem s klukama hrála fotbal a že jsem s klukama hrála hokej. Dneska už ženy normálně hrajou fotbal a normálně hrajou hokej, ale v týmní době, kdy jsem ještě já byla malá, tak to byl prostě morální přestupek, jo, že jsem si vůbec dovolila s klukama hrát fotbal, takže... Ale mně se to prostě tenkrát zdálo takový celý jako lepší jako ten sport, takže a ta cyklistika, mně se ten sport taky líbil a nevěděla jsem, že vůbec ženy, nevím, jestli ještě v té době, když jsem byla malá, jestli jezdili, ale potom tu cyklistiku jsem začala dělat až do dospělosti. V podstatě jako výpravčí vlaků jsem kdysi jezdila z Března u Chomutova do Lišana zpátky, 30 tam, 30 zpátky a potom jsem se někde přidala k nějakému balíku kluků, nějakého tréninkové středisko mládeže, měli trénink a já jsem se tam mezi ně vmísila, mi říkala ženský závodě a to. Takže jsem prostě mě nasměrovali a pak jsem začala závodit
A zase prostě říkám, spousta dobrých lidí, přátel, a se cítí dobře a já z toho kola teďka nějak už nedokážu slíst, teď jezdím Masters a letos se připravuju na olympijské hry Masters do Itálie. Mm-hmm. Takže já jsem dělal na směny a prostě někde být ve 4 hodiny na tréninku na basketu nešlo. Mm-hmm. Já jsem prostě v dospělosti taky jsem vychovávala dceru, jo, takže byla jsem daná, že jo, takže člověk musel ten čas jako věnovat té rodině a vždycky to kolo, až když mi zbyl čas, takže nemohl se člověk vázat někam na kolektiv, že ve 4 hodiny půjdeme všichni na trénink, protože jsem třeba musela se doma něco prát nebo něco dělat, takže ta cyklistika, vlastně jsem dělala sport tím, že jsem jezdila do práce na kole, jo, 30 kilometrů do práce, místo vlakem jsem prostě jela na kole, takže mi vlastně to doma ani nemohl někdo vyčítat, že dělám sport, protože to bylo úplně jedno. Jsem říkal, tím vlakem jsem té práci později, než když jedu na kole. Jo. Takže jako bych řekla, jednak se mi to kolo strašně líbilo, ta cyklistika, a já jsem vlastně tím jenom jako jezdila na svý pracoviště, takže nikdo mi ani nemohl vyčíst, jako jo, a pak už mi to zůstalo.